Dobrý večer, začínají středeční Události v kultuře. A dnes na úvod, no skoro se zdráhám říct slovo kapelou in flagranti, no tak in flagranti. Tak zjednoduším to, protože jsou to prostě tři milé dámy, které sice mají klasické hudební vzdělání, klasiku hrají, ale trošičku jinak, než byste předpokládali, nakonec ten pohled na ně už lecos napovídá. Tak zdravím teď, dobrý večer přeju Markétě Muzikářové, což je umělecká vedoucí. Kateřině Lískovcové, dobrý večer. A Silvě Jablonské. Dobrý večer. Máte ještě spolu doprovodné muzikanty, to už nechám to představení na vás. Tak já představím tady na bicí máme Františka Poborského. Ano. A na klávesi hraje Honza Aleš. My se samozřejmě o té muzice, kterou budete hrát, budeme ještě v průběhu pořadu povídat. Tak jenom teď ještě rychle řekněte, co bude ta první ukázka. Také první ukázka bude taková naše variace rocková na téma Johanna Sebastiana Bacha a jeho tokáty. Výborně. Události v kultuře patří in flagranti. Tak děkuju za první ukázku. A teď se vypravíme na tanec Praha, protože kdo něco znamená v moderním tanci, baletu a pohybovém divadle je v Česku. Letošní 21. ročník přehlídky Tanec Praha jsem přivedl umělce ze 17 zemí a odstartoval v Karlínském divadle. Vrací se do atmosféry jazzu a zábavního průmyslu americké společnosti 30. let. Oslavují hudbu George Gershwina, ale připomínají taky problémy rasismu ve společnosti. Více než hodinovým představením Good Morning Mr. Gershwin zahájí festival špička světového moderního tance, francouzský soubor Montalvo Hervier. Nalezneme tam celou řadu tanečních prvků stylu. Bude to promíšeno tak, aby to bylo zábavné, lehké. Doufám, že se to bude líbit. To je fantastický soubor, který má tanečníky minimálně ze třech kontinentů a kombinuje skvěle hip-hop, street dance, Gershwinovu hudbu a současný tanec s videoprojekcí. V průběhu festivalu se představí více než 20 souborů vedle divadla Karlín a tradičního Ponce i v divadle Archa. První představení je nizozemské skupiny Anouk van Dyck Dance Company. A představení se jmenuje Stau. A druhé
je projekt slovensko-řecké dvojice, která si říká Rootless Root Company. Tradičně nechybí ani Evropské taneční laboratoře, letos obohacené o brazilsko-evropský večer. Závěrečná gala show pak oslaví umění českých tanečníků. Tanec Praha, který vstupuje už do třetí dekády, má letos vůbec nejdelší program ve své historii. A během měsíce se tradičně bude kromě Prahy tančit i v dalších 8 městech našich regionů. Petra Šubrtová, Česká televize. No a já už mám teď ve studiu Jiřího Sedláka, který je jeden z organizátorů Tance Praha. Dobrý večer. A Lenku Otovou, která je umělecká vedoucí ze souboru DOT 504. Dobrý večer. Dobrý večer a vlastně jedni z vystupujících festivalu Tanec Praha. Tak. Loni to vypadalo, že Tanec Praha možná ani nebude kvůli penězům a problémům s granty. Letos máte dokonce nejdelší program, tak to vypadá, že problém s financemi je vyřešený. Je to skutečně tak, je to po dlouhé době vlastně jeden z nejdelších festivalů, když jsme začali 23. května přehlídkou Tanec dětem a pokračujeme, jak zaznělo, do 28. června, kromě Prahy v dalších 8-9 městech České republiky. Vlastně je to díky podpoře, zvýšené podpoře hlavního města Prahy, podpoře Ministerstva kultury. Samozřejmě, když to tady bylo na této půdě častokrát diskutováno, tak letos Ministerstvo kultury krátí vlastně dotace a toto nečekané zkrácení se může projevit na podobě festivalu, respektive na tom, jak ten festival v závěru po skončení dopadne. Tak to ještě v tuhle chvíli tedy nevíme, nebudeme radši předjímat, dobře. Jak si, to se asi zeptám vás, jak si stojí v současné době současný tanec, řekněme třeba oproti baletu? No tak všichni víme, že balet svého času v naší republice dominoval, ale díky festivalu Tanci Praha, který jsem začal vozit vlastně zahraniční soubory a začal ukazovat divákům soudobé taneční divadlo a současný tanec, tak ne, že by se balet dostal do pozadí, ale diváci mohli poznat i jiné styly a jiné druhy tance, než je balet, protože jinak, když divák šel na tanec, tak šel na Labutí jezero nebo na Louskáčka a podobně. Taková žitá představa. Přesně tak. Ale v současné době, i když bohužel finanční podmínky pro soubory, pro profesionální soubory současného tance nejsou ideální, tak si myslím, že za tu dobu se tady nějakým způsobem stabilizovalo pár souborů, které stojí za to vidět. Jeden z toho je DOT 504. Ano, předpokládám. Druhý na nohách. Který vlastně ke spolu, soubor, přesně ano. Tak, který na spolupráci, ke spolupráci přizval legendárního choreografa DV8 Nigela Charnocka. A potom se k nám začali vracet vlastně tanečníci ze zahraničí, jako byla třeba Nataša Novotná a Václav Kuneš, začali se vracet z NDT od Jiřího Kiliána. A ty tady vlastně založili soubor 420 People a všechny tyto soubory potom můžeme vidět na tom závěrečném večeru toho českého tance v O2 aréně. To znamená, že pouze ten závěrečný večer představí český tanec? Jak to je? Není to tak. Samozřejmě festival Tanec Praha představuje především zahraniční soubory, na rozdíl třeba od dubnové české taneční platformy, která je přímo věnovaná českým souborům nebo domácím tvůrcům. Ale samozřejmě ty špičkové soubory domácí se představí i na Tanci Praha, především DOT 504 na nohách, všechno, co zde bylo jmenováno. Takže třeba 12. června v divadle Ponec zrovna DOT 504. Mě by vůbec zajímalo, jak je to se spoluprací domácích souborů s zahraničními odborníky na moderní tanec. Já bych možná začala trošičku šířeji, protože já před 2 lety, když jsem získala vlastně dotaci magistrátu hlavního města Prahy ke zřízení profesionálního souboru současného tance, tak jsem věděla, že musím začít spolupracovat se zahraničními pedagogy a se zahraničními choreografy. Takže jsem okamžitě oslovila teda spoustu zahraničních pedagogů, s kterými jsme začali spolupracovat a některé zahraniční choreografy. Josef Ruček a Linda Kapetaná, kteří vytvořili naši poslední věc, kterou můžete vidět na Tanci Praha,
tak vlastně už je třetí v pořadí zahraniční choreograf, s kterým jsme spolupracovali. A myslím, že to je velký přínos pro český tanec, ta spolupráce se zahraničím, protože ten současný tanec vlastně je kolébkou toho zahraničí. Hmm. Bohužel u nás ta kolébka byla ten klasický balet. Takže si myslím, že to je opravdu velice důležitý, ta spolupráce. Tak pojďme k programu, který my jsme už trošičku představili v tom příspěvku. Vy jste se také trochu už oba o tom zmínili, tak já se zeptám úplně jinak. Zeptám se, na co se oba dva určitě půjdete podívat, co si nenecháte ujít. Předpokládám, že to bude to stěžejní z toho programu. Tak já už jsem včera navštívila vlastně to pro mě bylo stěžejní představení v Karlínském divadle, z kterého jste mohli tedy vidět ukázku. Takže to bylo opravdu výkony tanečníků naprosto neuvěřitelné. A co ještě máte za škrtlé diáře? Za škrtlé to my teďka jsme akorát konzultovali těsně před vysíláním. Bylo mi doporučeno. Já bych upozornil třeba hned neděli v divadle Ponec na slovenské divadlo soubor Eledance, vlastně držitel prestižního ocenění Dosky z festivalu Divadelná Nitra. Takže je vlastně jedno z nejlepších slovenských tanečně divadelních představení bude uvedeno v divadle Ponec v neděli. Upozornil bych a sám půjdu na Evropskou taneční laboratoř, kde vlastně v rámci jednoho večera je možné vidět tři nejrůznější díla choreografie, například právě v Evropské taneční laboratoři číslo 1. Je to z Islandu, z Bulharska, i třeba, já nevím, z Ruska. Takže divák vlastně během jednoho večera zažije tři různé přístupy k současnému tanci, které skutečně mohou být různé, ale vždycky velmi zajímavé. Tak to bylo pozvání na Festival současného tance Tanec Praha. Děkuji za návštěvu, přeji hezký večer. Děkujeme. A my se teď podíváme na jednu filmovou novinku. Příběh židovského chlapce, který během druhé světové války utekl jisté smrti v koncentračním táboře jenom díky svému fotbalovému talentu, natočil podle skutečného příběhu režisér Jiří Chlumský. Film Nedodržený slib už získal i hlavní cenu na filmovém festivalu Los Angeles. Skutečný příběh Martina Friedmana by nebyl ničím výjimečný, kdyby se mu nepodařilo uniknout deportaci do tábora smrti díky neobyčejnému fotbalovému talentu. Dnes žije Friedman ve Spojených státech pod jménem Martin Petrášek a o svém životě napsal knihu. Nejhorší byl samozřejmě, když stojíte před vagónem a máte jít do vyhledovacího tábora, tak to je strašný pocit. Tohle byl příběh člověka, který se sám přihlásil do koncentráku, z koncentráku ho poslali do sanatoria. Skončil u partizánů, který byl větší antisemiti než Němci. O mesiac mám 16 a potom půjdem do transportu aj tak. Tak čo? Yeah. Bude přece lepší, keď půjdem tam, kde mám kamaráta, kde ma chcú do manšaftu. Friedmanův život změnilo rozhodnutí vydat se za spoluhráčem do židovského tábora v Seredi, kde mohl hrát fotbal. Ve skutečnosti tu vyhladovělí vězni bojovali o život v zápasech proti strážným. Po likvidaci tábora ho před cestou do Osvětimi zachránil právě jeho talent. Hlavní postavu židovského fotbalisty si zahrál teprve 16-letý slovenský herec Samuel Spišák. On se celý čas bál, tam mu išlo o život, tak jsem se do toho tak nějak snažil dostat, že mi jde o život a ty jeho pocity pochopit. Občas jsem se cítil jako akční hrdina, občas jako futbalová hvězda. V těch 30% to rozhodnutí, alebo to štěstí, hokej, byl fotbal právě. A já jsem vždycky mal rád fotbal. Slúbme si, že se na budoucí rok všetci, co jsme tu, zjídeme. Film vznikl ve slovensko-česko-americké koprodukci v hlavních rolích s Ondřejem Vetchým, Lubem Paulovičem nebo Inou Gogálovou. Petra Šubrtová, Česká televize. Tati, ale vědě, nikam neodcházím. Jsem tu. Ano, je to pravda. Hlavní hrdina filmového příběhu je tady opravdu se mnou ve studiu a je nás tady velice hodně, protože přijela celá početná delegace z filmové premiéry. Tak já začnu opravdu od hlavního hrdiny Samuela Spišáka, který je tím filmovým hrdinem z Plátna. Dobrý večer. Dobrý večer. A vedle něj sedí Martin Petrášek, což je hlavní hrdina příběhu, ale toho opravdového, který opravdu prožil, podle něj ten filmový příběh byl natočený. Dobrý večer. Ano. Scenárista Jan Novák. Dobrý večer. No a režisér Jiří Chlumský. Dobrý večer, pane režisére. Tak, a začnu samozřejmě od vás. Když jste viděl ten příběh na plátně, do jaké míry je ten filmový příběh opravdu vaším životním příběhem? Bych jsem povedal, že ten film se stotožňuje skoro 90% s událostiami, které se skutečně staly. Když jste seděl v tom kině a sledoval, myslím, že nejenom pro vás, ale i asi pro většinu diváků nebo pro všechny diváky ten hodně bolestný životní příběh, tak běžel vám před očima ten váš vlastní? Vracely se vzpomínky?
Já jsem mě počul dobře. Jestli je ten příběh věžel znova před očima, když jste se tam... Vraceli se vzpomínky, když jste sledoval ten film? No samozřejmě, že se mi to připomíná, nebo to byla skutečnost a každý raz, když to vidíte, tak si na to vzpomínáte. Vy jste se vlastně díky téhleté roli vrátil na jedno století nazpátek do času, do kterých by se asi vrátit nikdo nechtěl díky té filmové roli. Tak jak dalece jste to natáčení prožíval i vlastními emocemi? Vlastními, no pre mňa bolo ťažké uvedomiť si, čo sa naozaj dialo. Ja som bol ešte decko, keď sme to točili. Začal som, keď som mal 14 rokov. A musel som si zisťovať naozaj rôzne informácie. Zo školy som nemal tak